Mikýsku. Miky. Miky. Je vysoko, veď? Panička tě trápí. Hop. A máš ho. Ukaž úlovek. Dej mi ho. Dej mi úlovek. Dej. Au. Jau. Mě nekousej. Jau. Miky. Jau. Tady. Fuj. Fuj. Pustíš to. Ty jsi šmudlavej. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo, Mikýsku? A uděj pozdrav Máje. Uděj pozdrav Máje, uděj. Haf! Haf! Udějš haf! Mikýsku, uděj haf! Alfíkovi. Haf! Haf! Uděj haf! Raf! Raf! A ještě Satanášovi uděj. Uděj haf! Haf! Uděj. Ahoj! Raf! Mikýsku. A všem kobylkám udělej ahoj. Raf! Miky, jak uděláš? Tak čau.